Firma Blackjack dělá extrémy. Dělá jednak velice krásný, kvalitní nože, většinou vyráběný v Bark Riveru. Zároveň mají takovou lowendovou edici, čínskou. Tam jsou většinou velmi zajímavý designy, tak jako tato Mamba. Nápaditý, pěkný design. Samozřejmě žádný zázrak, co se týče zpracování, ale ono taky projít za ty peníze. Aby se někdo na setinu mikronu zabýval tím, jak pasuje mikarta, se nedá čekat u nože, který stojí okolo 500. Už jenom, že ta mikarta tam je, protože to je poměrně drahý materiál, i když se poslední dobou dostal mezi low-endy, jednoduchý pouzdro. Určitě nůž, který potěší a pomůže v běžných situacích.